Dnes tady mám návod na přání, a sice jakým způsobem upevňuju kovové průchodky do bačkůrků. Pořídila jsem si k tomu takovéto speciální kleště. Mám různě barevné průchodky. Vezmu si průchodku, provleču ji z lícové strany. Zasadím tady hrot. A pevně stisknu. Z lícové strany v místě, kde potřebuju mít průchodku, si takhle prostrčím pleteninou.